Dobrý den, vážení a milí přátelé. Zdravíme vás z hlavní kočičí skupiny od krásného kočičího chlapíka Dařbujánka Srdíčkového. A Dařbujánek je pořádný kousek kocůrka, ale trpí na chronicky nemocné horní cesty dýchací. Momentálně je v léčbě a pochází z pražské tržnice. Ta tržnice se tam nějakým způsobem rušila, co máme informace. On tam chodil na papáníčko, ale onemocněl a nebylo to vůbec dobrý a dokonce tam byl dramatický odchyt. Nějakou dobu se nedařil, takže to bylo velký a nakonec to ale dobře dopadlo. A já musím říct, že když Dařbujánek přišel, to byla nouze. My jsme ho vysekávali z různé problematiky a tak dále. Jediný co, ta krevní zkouška v podstatě mu přála, co se týče vlastně funkčnosti orgánů a tak dále. Jinak se dočkal časem revize zoubku, kastrace, to bylo v rámci jeho oslabeného zdravíčka vedeno na veterinární klinice, aby tam byl anesteziolog u zákroku. A on chlapeček v podstatě mu nevyhovuje útulkové prostředí. On je klouček opatrný, není to s ním nejhorší, ale jak byl pořád v léčbě a tak dále, tak samozřejmě si na nás dává pozor. Určitě by mu vyhovoval nový domov v bytových podmínkách, kde by se očistil od toho útulkového prostředí a ti vlastně tvorečkové, kteří jsou náchylní na zdravíčko, na prskáníčko a tak dále, tak si samozřejmě v tom čistém domácím prostředí nenatáhnou na sebe tolik maléru, jako tady, když prskne nějaká kočička se silnější imunitou a prskat přestane, ale on to klouček odnese, protože si tu informaci na sebe natáhne. Dařbujánek je prima kluk, úžasný kocourek, odejít do nového domova může a v nových domovech se dějí takové zázraky, že fakt ty kočičky, které si tady na nás dávají pozor, tak se dříve zaklimatizují a dříve si zvyknou na vlastně ty své páničky. Takže já bych neubírala šanci ani chronicky nemocnému kocourkovi Dařbujánkovi s horními cestami dýchacími a tak dále, z výtoky z očiček, protože on se může krásně v novém domově pročistit a my bychom s tím samozřejmě vypomohli aktivně. Odešel by s tím, že bychom udělali stěry v rámci diagnostické laboratoře a přestupoval by vlastně v rámci léčby a tak dál. Přátelé, mějte se krásně, děkujeme, nashledanou, ozveme se zase.